V Děčíně se konal tradiční festival běhu s názvem Runfest Děčín 2024. Již 7. ročník sportovní akce pro všechny věkové i výkonnostní kategorie nabídl hlavní závod v podobě půlmaratonu, dále trať na 5 kilometrů a dětské závody. Počasí bylo letos chladné a deštivé, což ale nakonec nemusí být až tak na škodu. Milovníci běhu se rádi postaví jakékoliv výzvě a zaplněné startovní pole děčínského závodu to jen potvrzovalo. Celkově je zaregistrováno 160 závodníků a na půlmaraton máme 120 závodníků. Počasí je ideální, lepší být nemůže. Po každý byly stížnosti, když si závodníci stěžovali, že je velké vedro. Vždycky v tomhle termínu bylo velké vedro. Takže letos jsme změnili trošku počasí, aby si užili taky trochu vlhkost. Na start hlavního závodu děčínského půlmaratonu se postavili oba obhájci posledních 2 vítězství Jan Rada a Zuzana Kotěšovcová. Nejrychlejší byl letos Američan Daniel Noach, současný trenér české reprezentantky a možné účastnice příští olympiády v Paříži Terezy Zimovjanové doběhl v krásném čase 1 hodina 16 minut 33 sekund a obhájce loňského vítězství Jana Radu nechal za sebou se ztrátou více než 1,5 minuty. Třetí příčka patřila Martinu Horkuličovi. To bylo krásný dneska. Podmínky nebylo to úplně ideální, první 200 metrů byl tobogan, ale kromě toho to bylo skvělé, ta asfalt je super, to bylo hezky hladný, to pršelo, ale to bylo jedno. Mezi ženami se podařilo obhájit loňské prvenství Zuzaně Kotěšovcové, která zvítězila před Aneškou Ševčíkovou a Marií Fejfarovou. Závod byl moc hezký, já už jsem tady asi po 5. Jsem ráda, že jsem zase vyhrála. Podmínky byly těžší než loni, byla zima, foukal vítr, ale krásné ceny, krásná organizace a mně se tady každý rok vždycky hrozně líbí. Vyhráli jsme 1000 korun, jako hlavní vítězové vyhráli 1000 a pak pobyt za 5000, to si můžeme vybrat po republice v chalupě u Foltínu, takže jsme rádi, že vlastně takový regionální závod má takhle velké ceny, co se hned tak nevidí. V závodě na 5 kilometrů se nejlépe vedl Miroslav Petrášek před Kateřinou Martinkovou a Miroslavem Daňkem. Závody i přes mokré počasí proběhly dobře, nikdo se nezranil a pořadatelé odvedli skvělou práci. Poděkování patří všem dobrovolníkům, partnerům závodu a městu Děčín jako hlavnímu sponzorovi. Akce byla rovněž součástí zahájení turistické sezóny a připraveny byly i doprovodné soutěže pro děti. Runfest 2025 se poběží 19. dubna příštího roku. Do té doby ovšem uskuteční pořádající Concordia Děčín řadu dalších sportovních akcí, třeba běh kolem zoo v Děčíně 9. května. Informace na concordia-děčín.cz.